Zdravím. Dneska bude video o uzení kapříka. Tohle video sice budu udít kapra, ale je to spíš takový návod pro lidi, kteří nemají svoji vlastní dírnu, nemají prostě k tomu třeba svůj pozemek. A já bych vám chtěl ukázat, jak je možný vyudit, já teda budu udit kapra, ale můžete se vyudit i kousek masa, žebírka nebo něco menšího, i když tu udírnu nemáte. Bude to prostě udělaná provizorní udírna, kterou si dokáže udělat úplně naprosto každý. Inspirovala mě k tomu včera Eliška, byli jsme na rybách, chytli jsme kapříka. Eliška řekla, jestli bych ho vyudil, a já říkám, že prostě nevyudím, protože kvůli domu kapříkovi nemá cenu roztápět celou udírnu. A právě ona mě inspirovala k tomu, aby jsme tohleto video udělali. Aby prostě i takhle malinkatý množství jste si mohli doma vyrobit, nebo někde venku v přírodě. Já jsem původně myslel, že bych tohleto video udělal přímo u řeky, tam, kde jsme toho kapra chytli. Ale samozřejmě v rybářském zákoně je psáno, že nebo vůbec jako by se neměl rozdělávat oheň takhle volné přírodě, jako u řeky, že jo. Takže a navíc tomu budeme potřebovat i nějaké věci, které jsme s sebou neměli. Takže to uděláme u nás na zahradě. Máme tady zvířátka, budou nám tomu asistovat, nebo spíš budou vokukovat. Takže doufáme, že se nám do toho nějak nebudou bortit a že všechno dobře dopadne. Improvizovaná udírna, nebo místo, kde ji založit, jsem vybral záměrně tady. A je to z toho důvodu, že je tady takový trošičku sráz, jo. Tady je takový kopec, což nám usnadní prostě tu udírnu udělat a postavit. Teď si půjdu natrhat nebo nařezat tracky, tamhle vzádu dole mám nějakou lísku, tak vyberu nějaký lískový klacíky, budou to čerství, aby prostě nám, až budeme topit udírně, tak aby nám to nějak nechytlo. A samozřejmě, až ty klacíky nařežu, tak já vám je ukážu, budu vám ukazovat, jak to budu osazovat, co s tím budu dělat. Všechno, co teď vlastně uvidíte, může mít každý, ať bydlí v paneláku nebo kdekoliv, takže jsem přesvědčený o tom, že podle mýho návodu se každému podaří takovej ten vysněnej výrobek prostě uzenej, který byste si jinak udělat nemohli. Nevím, uvidíte sami. Já to budu dělat taky poprvně, jo? Takže budete muset držet palce i mě, a pokud se to povede mně, tak se to povede určitě i vám. Takže já teď jdu pro ty klacky a pak budeme pokračovat. Přinesem klacky. Chci je podstrouhat. A už jsem jako pustil zvířata. Oni začínají ožírat. Klacičky tady samozřejmě nechám. Ale třeba by mi nezlikvidovali to ostatní. Musíme chvátat. Takže tady teď připravuju takovou vlastně, Erko, nech mi to. Takovou improvizovanou konstrukci na tu udírnu. Tak. Ještě přesně nevím, jak to bude vypadat, takže takhle si to zatím povolím. A asi to budu muset udělat mimo tady ty zvířátka, nebo mi to všechno potvory ožerou, nevím. Tak. Tady jsem mám jeden. Tak. Ukažte, holky. No. Já vám to takhle ostrouhám. Ještě mi tohleto. Já vám dám, nebuďte se. Jo. Kozama, prostě to není jednoduchý, no.
jakmile prostě mají něco, v dlouhší dobu neměli, už to musí mít. Tak, Eliška vypne kameru, já se tady mezi tím dočistím. Až to budu připravený, takhle se ozvem. Tak, kacíky jsem si ořezal, rovnou jsem je zapíchal i do země, abyste viděli. Kozy mezi tím žrali listí, takže mi dali pokoj. Udělal jsem si takovou jednoduchou konstrukci. Jo, Ačko, tadyhle vidlička, tadyhle bude klací, na kterém budou viset kapříci. Tady jsem si dal takový malinkatý spěrky, ty tam jsou důležitý, nejsou, to je jedno. Samozřejmě mám to tam zapíchaný jenom tak ručně, žádný to, takže to bude ještě trošičku s pevným drátkem, jenom tak, aby mi to opravdu jako drželo. Jo. Není to nic nějak extra pevného, ale mělo mi to držet. Takže tohle to bude jenom prostě taková prostě konstrukce. Jo, jenom prostě opravdu to trošičku stáhnout, žádný násilí s tím nic. Jo. Jenom prostě tak nějak to tady zamšmodrcháme. Samý dáme vzadu, stáhneme ten drátek. Teď mi někam odlí drátek. Tady už ho vidím. Tak to samý uděláme tadyhle. Ale udělám to jenom tak, jakoby. Ale jo, můžu vlastně také napevno to dát, jasně. Tak jenom to trošičku zpevníme, aby nám to drželo. Tak, my s tím nebudeme vymýšlet. Tak, teď máme konstrukci hotovou a na tu konstrukci hodím, rozříznu tady pytel. Starý pytel, tady jsem prostě našel, rozříznu jsem ho, tak ho na to takhle hodím. Tím pádem vlastně docílím toho, že mám stříšku udělanou. Tak. Takhle zhruba nějak to bude. Uvidíme. To samozřejmě zjistíme všechno v průběhu. Tak a tohle je taková improvizovaná udírna. Teď si ještě vezmu rejč. Tadyhle to malinko vyškrábnu tu hlínu, kde budeme prostě mít to peniště. Kouř nám půjde nahoru a můžeme udit. Samozřejmě budeme doufat, že nebude vítr, protože by nám asi ten tu střížku odnes. Pokud by se zvednul vítr, museli bychom to nějak zabezpečit. To už bychom si s tím nějak poradili. Takže teď dojdu pro rejč. Tady si udělám nějakou jamku na ohniště. Připravím dříví. Přinesu kapříka. A začneme udit. Samozřejmě budete u toho. Jo, takže držet palce, ať nám nezačne foukat vítr. Protože stříška by se nám to, je to jako drak, podívejte. Jo, možná už dopředu si tady ještě nadělám nějaký dírky, provlíknu to tam, aby to tam pěkně drželo. Jo, to možná bude lepší, protože podívejte, už se to malinko začíná zvedat. Tak to asi bude první, co udělám, protože doteďka vítr žádnej nebyl. Tak já jdu na to a za chvilku se zase ozvem. Tak, jak jsem to trošičku upevnil, aby to tady vítr neodnes. Teď to mám takhle připravený a teď udělám jenom to ohniště. Takže vezmu si rejč a udělám tam děuru. Myslím, že nebude mít nějaký kamení nebo něco. Tak to vypadá to dobře. Taky kořen. Zasekneme. To být pěkně v zemi, aby nám střecha nechytla, ale když u toho budeme to hlídat, tak to chytnout nemůže, protože budeme samozřejmě udit kouřem a ne plamenama. Takže takhle to tady nechám. Doufám, že to bude dobrý, kdyby náhodou, tak si to ještě poupravím. Tak, no, teď je to připravený. To znamená, dojdu navázat kapříka, jak nasolovat kapříka, jak kapříka naporcovat, vykuchat, to všechno najdete v mém videu jiným, který jsem vám dával loni před Vánocema.
tuším, jestli se nepletu, a to si najdete. Mám tam vlastně jedno vlastně video, jak u dětka pravudírně, tak tam to určitě všechno budete mít dopodrobna vysvětlený, takže tím už se teď zabývat nebudem. A já dojdu pro toho kapříka, abych ho tam pověsil. Samozřejmě nejdřív ještě rozdělám oheň, to je logický. Tady výhoda je, že nemusím udírnu vysoušet, můžeme vlastně začít udět okamžitě. Tak jdeme na to. Všechno máme připravené. Jdeme podpálit. Podpálíme to, necháme, aby odhořel ten papír a začneme tam dávat kapříky. Takže zapálíme, snad nám to chytne. Jsem říkal, trošku začalo foukat, ale dříví máme suchý, takže vám by to mělo být za chvilinku v pohodě. Tak. No, těma se budu zdržovat. Já si zatím připravím kapříky na háčky. Jinak samozřejmě ty háčky se nechají koupit v jakémkoliv železářství, nebo si je můžete vyrobit, můžete to dát na provázky, je to úplně jedno, je to na vás, fungovat bude úplně všechno. Ohýnek máme rozdaný, půjdete, já vám to krásně hoří. Začnu navěšovat jednotlivý porce toho kapříka. Já bacha, jsem se nespálil. Takže, takhle dozadu. Tak to tam nějak nastrkáme. Je tam horko pod tím, nemyslete si. Tak, ještě dva kousky. No je to akorát tak na toho jednoho kapra, no, tohle to. Tak, mám to tam. A můžeme zvesela udit. Kapřík samozřejmě nasolený, to je jasná věc. Budeme přikládat dříví podle potřeby. Nebojte se, pokud budete někde v přírodě. Nebudete mít prostě po ruce suchý nějaký tvrdý dříví. Berte to, co prostě je. Jo. Určitě si spousta lidí někde u ohýnku opejká buštíky. Jo. A taky to opejkáte na nějakým smrkovým dříví s kůrou, se vším, že jo. Nebo je to prostě trošku suší. Takže kapřík ten se dělá malou chviličku, pokud prostě ho nebudete mít k dispozici nějaký kvalitnější dříví, nebojte se tam dát cokoliv. Zase trošičku tam můžete to uspíšit, to uzení, že dáte vyšší teplotu a no, to dobře dopadne. Takže teď budu prostě přikládat, budu tady u toho sedět, dává bacha, aby nám nechytla střecha, aby nám kozy do toho nevlítly, aby nám to nezbourali, nebo kůň, dej bože. No a to je tak prozatím všechno asi, no. Prostě budeme se koukat na to, jak fouká vítr. Pokud by nám nějak začalo foukat víc, musíme prostě nějakou stranu zadělat, že jo, aby ten kouř prostě stoupal nahoru, aby nám neutíkal bokem. Jo, zatím to máme tak nějak v pohodě. A budeme udít. Tak, udíme chvilinku a podívejte, jak to vypadá. V tom kouři ani to maso není vidět. Jo. Takže takhle improvizovaná udírna má vypadat. Jo. Tady jsem teda musel přidat ještě jeden pytel, protože mi to trošičku utíkalo. Ale podívejte se. Jo. Takže takhle. A budete spokojený prostě maximálně. Tohle to prostě nemá chybu. Každý prostě kdo udí, tak mi musí dát za pravdu, že takhle strašně jednoduchý řešení a takový obrovský výsledek bude nádhera. Jo? Je třeba jenom hlídat prostě ten vítr a to je celý. No. Jo? Někdo třeba, kdo je zručný, dá si s tím víc práce než já, bude na to mít čas, bude na to prostě připravený, já to dělám opravdu ze dne na den, tak i může samozřejmě udělat větší prostor nebo prostě pro víc masa. Jo? Já to mám prostě také na to jednoho kapříka, na toho jsem to dělal, takže od toho se odvíjí i velikost tohohle improvizovaného uzení.
Jo, a prostě vidíte, jak to tam prostě jde. No, nemá to chybu. Tam je takový malinkatej vzadu, jakoby kouřovod, jo, aby to mělo prostě tah nějaký, aby to šlo z nějaký strany. Jo. Paráda. Tak jo. Tak jdeme udit a uvidíme, jak to dopadne. Uběhly 2 hodiny, co udím kapříka. To je to improvizované udírně. Samozřejmě každou chvíli musím reagovat na to, jak fouká vítr. Kde přidat, kde ubrat. Tak to prostě je. Ale podívejte, co se na to bude vidět. Kapřík už se mi začíná ubarvovat. Už začíná červenat. Už to začíná být prostě něco pěkného. Takže já tak bych typoval ještě tak 2 hodiny minimálně. Minimálně 2 hodiny. Mám jí hotovo. Je, teď tam mě jde kouř do očí. Jo, vidíte, teď se trošičku otočil. Vítr, jak to šlo ven. Teď to jde zase tam, kam má. No, je to takový nahoru dolů, no. Prostě důležitý je, že tady musím být pořád. Pořád tady musím být a pořád to musím hlídat, protože kdyby se mi rozhořil nějak moc extra oheň, tak samozřejmě pytel chytne, schoří mi tady úplně všechno a celý snažení přijde v niveč, jo. Takže je to takový prostě víc starostí, ale zase na druhou stranu si myslím, že ten výsledek bude takovej radostnější, nebo jak to mám říct, já nevím. Prostě ano, bude to uzený prostě, jo, bude to uzený, ať je to tady odsaď, anebo je to z hodiny, prostě bude to uzený, to je jasná věc, ale asi takový nějaký to, kdy tomu člověk věnoval, jo, tak to asi bude lepší, no, nevím. Ale krásně už to vypadá, už to prostě červená, je to samozřejmě ještě málo, říkám minimálně ještě další 2 hodiny, jo, takže 2 hodiny za sebou a minimálně 2 hodiny ještě před sebou, jo. Naštěstí Eliška chodí pro pivo do ledničky, takže se to nechá tady vydržet, jo. Ale jenom taková možná rada třeba pro rybáře, ten pytel není nic objemného, strčit do baťohu, když jdete na ryby a během chytání si můžete vyudit kapříka nebo co chytnete, to je jedno. Jo, taková možná moje rada, já nevím, jak se cítíte. No. Tak, dalších půl hodiny mám za sebou. Koukněte, jak nám to krásně funguje všechno. No. Hele. To je co? To je nádhera. No prčic. No, skvost. Čím díl se to dělá, tím větší z toho mám radost. A nemyslete si, není to jenom tím pivkem. Je to tím, že to krásně funguje. Na poprvé to vždycky bylo nejlepší, jak se říká, že jo? Tak jo. A koukněte na tu barvičku. No ono možná, že v té kameře to tak vidět není, jo? Těžko říct, no. Ale kapřík je krásně červený. Já tady udím. Eliška mi sice pomáhá, ale mermo moc jí trvala na tom, že musím ukázat lidem, jak se louskají voříšky. Já jí říkám, když to každý zná, tak aby jsme jí udělali radost, tak prostě kamen o kamen, no. Ale to je obrovská věda, najít ten správný kamen, že jo, Eliško, viď? No, tak a baští voříšky a... No. Já jsem jí říkal, kdyby si to ukázal, jako to dělala Marfuša, jak si to hezky hodila do pusy, ránu do brady. No. Jo, jsou voříšky, no, už jsou prostě, no. Já to mám rád teda i s tou hnědou šlupkou, Eliška si to dává pryč. A to pak takový stačí bez ní, viď? To jo. No. Tak pokud by to někoho
otravovalo, když děláme uzení. A Eliška ukazuje voříšky, tak se všem omlouváme. Je to tak, Eliško? Jo. Jo? Prostě je to tak, jak to je. No. Tak jo. Tak, máme za sebou 4 hodiny uzení v naší improvizované udírně. Já bych si troufnul říct, že maso určitě nebude syrový, že už by se nechalo možná i ochutnat, ale pro jistotu ho tady ještě nechám aspoň hodinku a po hodince budeme ochutnávat. To znamená, že budu vyndávat, tak tady bude 5 hodin. Teď jsou to 4 hodiny a nechci to prostě vyndávat, protože potom zase zpátky, no. Takhle, kdybych vyndal kousek, ochutnal, jasně, uvidíme, jo. Ale tím, že tam bude o hodinu díl, tak se určitě nic nestane. Takže uvidíme, no. Takže zase za hodinku to zapnem. Opět mi to se kouří hrozně moc do očí. Bezva. Tak. Za hodinku se ozvu a budeme dělat ochutnávku. Blížíme se do finále. Ještě jsem tam poslední podmínko tadyhle, co jsem měl. A víc už tam přidávat nebudu. Prostě ochutnáme a uvidíme, no. Ono teď prostě je to všechno bez teploměrů, je to prostě jenom na oko. Takže to malinko jakoby složitější to uzení. Ale nádhera, nádherná barvička. Já se toho nebojím. Chudnávku samozřejmě bude dělat Eliška. Takže tam není prostor k nějaký lži nebo k něčemu, co by nebyla pravda. Tak už se na to moc těším. Necháme to dohořet a potom prostě bude ochutnávka, no. Tak se ještě naposled podívejte, jak tady vypadá. Mám košík na stranu. Jo. Takže prostě jenom konstrukce, pytel. No, ten pytel se vejde samozřejmě do každého rybářského náčiní, prostě nějaký baťoch, že jo, každý nosí. Tam sem ten pytel vezme. Nůž, ten má každý u sebe, každý rybář, a víc nepotřebujete, jo. Ale teď se nás nějak rozhořelo, jo, ale v pohodě, zafoukal jenom vítr, takže je to dobrý, no. Je, přiznám se, fakt jsem za toto video rád, prostě povedlo se to, jo, pojďte, jak to krásně kouří a bomba. Tak. Za chvilinku, až to dohoří, uděláme ochutnávku. Škoda, že prostě ta ochutnávka se nechá dělat, jakoby, abyste to zažili na vlastní kůži, to prostě nejde. To si budeme nalhávat. Zase na druhou stranu každý ví, že Eliška není žádný posera, který by tady někde něco vymýšlel, který by prostě nějakým způsobem říkal něco, co není pravda. Vždycky. To od ní bylo férový, takže věřím, že že jí budete věřit a že ten způsob primitivní prostě vyzkoušíte a že budete spokojení, protože co se budeme vykládat, každý prostě tu možnost nemá, tady teď od teďka už tu možnost má úplně každý. Takže končíme uzení. Od té doby, co jsme tam dali kapříka, až poteď uběhlo 5 hodin a jsme přesvědčení, že kapřík bude hotový. Takhle ono to asi moc nebude vidět, protože to světlo je trošičku jiný. V každém případě začnu ty kapříky vyndavat a uvidíme. A potom Eliška bude ochutnávat, jo, takže tam se nespletem. Eliško, pojď si vzít kameru, pojď sem. Tak. Já to
půjdu to vyndávat, abych se nespálil. Takhle bezva, super. Háček. Dobrý, super. Tak. Dobrý. Další, super. Jo, pálí. Ještě tam máme nějaký kousky. Tak, jo. Ještě dva, myslím. Tak. A poslední ocásek. Super. Takže Eli. Začneme ochutnávat. Tak jestli, hele. Podrž to, já ti to ukážu, hele. Já to vezmu. Au, pálí. Kužičku již nemusíš. Hele. Kostičky takhle velký vyhodíme. Kužičku taky již nemusíš. Tak, teď je to tvoje. Super. Je to super? Jo. No, řekla jsi to, že jsi to mohla ochutnat. Fakt? Ukáž, dej mi taky kousnout. Nemá to chybu. A to říkám. Je krásně vidět. Jedu kostičky od masa, prostě bomba. Takže za mě dílo se povedlo. I barvička je hezká. Říkám, nevím, jakou to má barvu v kameře, protože samozřejmě tam ty barvy se hodně zkreslujou, ale my víme, jak to dopadlo. Takováhle obyčejná udírna po 5 hodinách vydá takový jde krásný skvost, jo. Takže jestli jsem někomu mohl poradit, pomoct, jak si vyudit něco, co prostě by rád a přesto tomu nemá nějakou možnost, nemá dvůr, nemá prostě tomu možnosti, nemá udírnu, takže je vidět, že stačí opravdu pár divoce rostoucích stromků, se klacíky natrhat, nějaký pytel nebo deka. Ano, deka, ta by byla ideální. Nějaká stará deka, která se přehodí přes tu konstrukci, to by asi nemělo chybu. Jo, to mě teď takhle napadlo, bylo by to ideální. Jo. A udělali jsme to 5 hodin, to znamená, že ten kapřík, lidi, co chodí na ryby, tak to vím, teď to znám, přijedu k vodě, takovou dobu mi nic prostě nezabere, jo, takže chytnu nějakou rybičku, hodím si ji na oheň, občas přiložím, chytám dál, bomba, prostě, jo. Jo. Ježka si ještě při to přidat, mě nám tak něco zbylo. Ne, pak, tak jak se do toho pustí, no a podívejte, jak krásně ty kosti jdou pod toho masa, jo. To je bomba. Paráda. Ježka už to zná, Ježka už ví, že je lepší ty velký kosti dát pryč. Než se líbí s těma menšíma. Tak asi to nebudu protahovat. A řekl bych, že pro tuhle tu chvíli to je prostě všechno. Budu rád, když mi napíšete, že jste podle mýho návodu si vyudili, ačkoliv jste prostě neměli jinou možnost. Jo? Nebo ještě mi napadla jedna věc. Dřív se dělávala ta věc, že se koupil v řeznictví nějaký salám, tady se stačilo udírně ještě přeudit. Jo? Ještě očoudit kouřem. Takže i ta možnost je, jo? Prostě párek nějaký, salám, jo? Který i koupíte v obchodňáku, bude stát za prd, ale hodíte ho do udírny ještě, nebo v tomto případě do prostě na nějaký kouř,
tak nechá si ještě ten slám nebo ty párky vylepšit, jo. Takže držím palce a na podzim zase se ozvu. Teď ještě mám v plánu, že bych udělal jedno video s prasátkama, jak narostly. Už teď vím, že jsou prostě větší, než jsem si myslel, a pravděpodobně asi jedno z těch dvou prasátek budu muset obětovat a někomu ho prodat, ještě nevím komu, on se vždycky někdo najde, a prostě plac mrzáků na dvě takhle velký prasata nebude. Takže naposledy říkám, mějte se fajn, už se opakuju, ať se daří, a u dalšího videa se budu těšit.